Uvažujete o pořízení tepelného čerpadla? Kam se tepelné čerpadlo hodí? Tepelné čerpadlo je vhodné jak do novostavby, tak i do stávajícího objektu, pokud uvažuji o změně zdroje vytápění. Jak si mám správně vybrat toho dodavatele nebo výrobce tepelného čerpadla? Tak výrobce nebo dodavatele tepelného čerpadla si můžete vybrat na základě líbivých marketingových podkladů a hezkých dat v katalogu. To nechci. Což samozřejmě může být a nemusí být úplně jako dobrý rozhodnutí. Já si myslím, že mnohem důležitější je, aby se zákazník rozhodoval na základě historie výrobce nebo dodavatele, aby se rozhodoval na základě referencí a zkušeností jiných uživatelů, protože vlastně to svědčí i o tom, jak ta firma nebo to tepelné čerpadlo funguje po celou dobu jeho životnosti. Tepelné čerpadlo je poměrně značná investice a opravdu chcete mít jistotu, že za 10, 15, možná i 20 let bude dodavatel schopen dodat náhradní díly, budete mít servisního partnera, který vám v případě problémů pomůže a poradí. A bohužel tohleto často ty uživatelé při první volbě neberou úplně v potaz. Pokud tohle všechno zvážím, tak pak mi nezbývá, než vybrat to správné čerpadlo. Jaké má mít vlastnosti, co od něj mám očekávat? Tepelné čerpadlo si pořizujete hlavně ze tří důvodů, nebo potřebujete, aby splňovalo 3 důvody. Chcete, abyste ušetřili. To znamená, aby mělo opravdu dobré provozní parametry pro tu aplikaci, na kterou chcete používat. To znamená, pokud ho chcete použít do novostavby s podlahovým vytápěním, je potřeba, aby mělo vysoký topný faktor a nízký provozní náklady pro podlahové vytápění, pro teploty, které potřebují pro podlahové vytápění. Pokud ho potřebují jako náhradu, třeba kotel za plyn nebo kotel na tuhý paliva, tam potřebuje, aby to tepelné čerpadlo běželo na vyšší teploty a proto potřebuje, aby mělo spolehlivý provoz a nízký provozní náklady na prostě dostávajících radiátorů. Když už mám vybraného dodavatele a výrobce, tak mě napadá, že bych měla brát taky v potaz, jaké vlastnosti má mít, nebo co od něj můžu očekávat. Tepelné čerpadlo si pořizujete hlavně proto, abyste ušetřila provozní náklady. Proto je důležitý, aby to tepelné čerpadlo mělo opravdu vysoké účinnosti, vysoké sezónní účinnosti, takzvaný SCOP. Další aspekt, který je velice důležitý, je, aby vlastně nerušilo ani vás, ani sousedy. Ty tepelná čerpadla mají v sobě pohyblivé komponenty, ventilátor, kompresor ve venkovní jednotce a je tam obrovský rozdíl mezi výrobci. Jsou čerpadla, která jsou velice tichá a neuslyšíte ani když u nich budete stát. A pak jsou taková čerpadla, která jsou slyšet po celé vesnici. A třetí velice důležitý aspekt je, v případě, že by nedej bože se s tím tepelným čerpadlem něco stalo, aby opravdu existoval rychlý servis a abyste měla jistotu, že výrobce vám zajistí okamžitou opravu, tak aby prostě vám, nedej bože, jste nedrávili Vánoce v kulichu. A ve svetru. Přesně tak. Jak je to s dotacemi, protože se to pořád mění, na co mohu se spolehnout? Tepelná čerpadla jsou ekologický zdroj, v podstatě asi v současné době ten nejlepší, který my můžeme z pohledu i ekologie používat. Proto jsou dotovaná z několika dotačních titulů. Jedním jsou takzvané kotlíkové dotace, kde můžete dostat dotaci až 180 000 korun. Ty jsou ale určeny pouze pro nízkopříjmové skupiny, například důchodce. Další dotace, která je, řekněme, mnohem dostupnější, která je 100 000 korun na tepelné čerpadlo, je Nová zelená úsporám a tam je nově dotované i tepelné čerpadlo, které používám na místo starého plynového kotle. Další dotaci navíc mohu získat, pokud kombinuji různé obnovitelné zdroje, například tepelné čerpadlo a fotovoltaiku, tam je bonus v Nové zelené úsporám dalších 40 000 korun. Pokud se pro tepelné čerpadlo rozhodnu, tak jaké stavební úpravy mě čekají? Budu bourat půlku baráku? Vy vlastně nahrazujete pouze původní zdroj za nový zdroj, s tím, že vlastně tepelné čerpadlo se skládá z té vnitřní jednotky, kterou vlastně nahradím ten původní plynový kotel nebo kotel na tuhý paliva a tu vnitřní jednotku propojuju s venkovní jednotkou, takže potřebuji najít vhodné místo pro umístění té venkovní jednotky. Ale v podstatě můžu dát takhle kotel a ty díry, které mi vedou ven z toho kotle, tak můžu použít pro to tepelné čerpadlo.
Může být. Co je asi důležité pro koncové uživatele, je, že opravdu vlastně veškerá ta práce probíhá pouze v technické místnosti, případně venku, takže ten zásah do komfortu toho bydlení je minimální. Nemusím se vystěhovat. Nemusíte se vystěhovat, obecně vlastně během za 1 až 3 dny je hotovo většinou. Je pochopitelné, že tepelné čerpadlo je v dnešní době opravdový trend.